24. září se v naší společnosti konalo regionální setkání Czech Top 100 Forum. Toto sdružení oslovilo naši automobilku jako významnou firmu v Moravskoslezském kraji a HMMC poskytla pro konání fóra své prostory. U příležitosti této akce si také představitelé jednotlivých společností prohlédli nejmodernější automobilku v Evropě. My jsme nadšení, že jsme tady dneska mohli být, protože my tyhle akce děláme pravidelně a vždycky se snažíme vybírat místa, která i pro účastníky jsou zajímavá. U vás vidět ten prostor, to je skutečně koncert, to je špičková technika, přesná dělba práce, rozfázování výroby, všechno přesně načasované pro běžného smrtelníka, úžasný to vidět. Myslím, že i naši hosti to takhle vnímali, jsme moc rádi, že jsme tu mohli být. Teď jsem měl možnost s Petrem Vaňkem zahajovat první ročník investičního fóra tady v Moravskoslezském kraji asi před 15 lety, tak člověk vidí ten postup, kde se investice, zahraniční investice dostaly a co tady v Moravskoslezském kraji udělali a hlavně to mělo dopad i na české subdodavatele, to znamená nejen Hyundai, ale firmy tady místní české našly práci a myslím si, že to je i o nových technologiích, spolupráci s vysokou školou, takže automobilový průmysl je tady vítán a myslím si, že to je budoucnost tohoto kraje. Automobilka Hyundai patří mezi ekonomické póly v České republice a přispívá k celkovému rozvoji regionu. A to jak v té ekonomické dimenzi, díky zvýšení hrubého domácího produktu, tak řekněme v té sociální oblasti, kde přispívá nejen v rámci zvýšení zaměstnanosti, ale také svými sociálními programy. Společnost HMMC vás jako partner akce srdečně zve na 9. ročník korejských dnů, který se uskuteční od 10. do 18. října v Moravskoslezském kraji. Akce se koná pod záštitou velvyslance Korejské republiky a hejtmana Moravskoslezského kraje Miroslava Nováka a je největším korejským festivalem ve střední Evropě. Na programu jsou nejrůznější workshopy, besedy a zajímavé aktivity nejen v Ostravě, ale také ve Frýdku Místku, Třinci, Nošovicích a Opavě. Ujít si nenechejte ani gala koncert, který se u příležitosti zahájení korejských dnů uskuteční 10. října od 19 hodin v Domě kultury města Ostravy. Podrobný program korejských dnů naleznete na nástěnkách. Jste srdečně zváni.